Jungle. Tak a teď mi to jenom škrtně. Tahle ta sekce se týká závislostí, na to je také celá řada programů. Na závislosti je velké množství programů, tam patří vlastně i prevence závislostí na alkoholu, na tabáku, ale i těch různých alternativách. Patří tam do toho i fetální alkoholový syndrom, léky, patologické hráčství, gambling, takže tady to je spíš jenom ukázka, kde se vlastně seznamují ti lidé s tím, že tady to je třeba množství dechtu, které vznikne za jeden rok, se vytvoří v plicích kuřáka, který kouří 10 cigaret denně. Tohle to je množství hlenu, které se vytvoří v dýchacích cestách kuřáka za 2 týdny. Jsou modely, samozřejmě. Dále ten panáček znázorňuje vlastně kůži a to, jak kouření poškozuje kůži. Takže se urychluje stárnutí, tvoří se více vrásek a ta kůže ztrácí pružnost. A produkují takový hlen, kde jsou ty nečistoty obsaženy a kde ty plice se toho chtějí zbavit. A tenhle model ukazuje množství hlenu, který ten kuřák vykašle za 2 týdny. A když se podíváme ještě na takový obrázek, kde je to tělo pěkně v celku, tak opravdu vidíme, že tedy kouření není jenom o poškození. A ta vypadá asi nějak takhle. Je to taková hnědá olejovitá hustá kapalina, která právě se z toho cigaretového kouře usazuje v těch plicích a pak tedy dochází k tomu zanesení a k tomu, že takhle tedy se mění ta barva, protože se tam usazuje ten dehet. Další věc. Když budeme kouřit po dobu 1 roku 365 dnů a budeme kouřit 10 cigaret denně, tak tady máme takovou názornou pomůžku, prosím pěkně. Tohle je dehet, který je obsažen v našich slinách, v našich útrobách, který nám prostě, jak se říká lidově, zasviňuje tady tyhle plíce a takhle to potom vypadá. Jo? A tohle je celý obsah po dobu 1 roku 10 cigaret denně, 365 dnů. Takže když my se dechneme, takže do těch plíc nám to jde kam? Mistrně se nám předíjí. Ještě horší, než ten nejvíc do štěpla, který nám stoupá nahoru. Takže ty teplý dýmy jsou daleko horší, než ty stůl. To je nejvíc. Jo, dobře. 3 kroky a vraťte se a postavte nějaký boj. To je hrozný. Já jsem, to bylo jak když třeba máš ve filmu, jak má někdo v závratě. To je, když je někde ve spalení, jakoby hodně.